Krásný večer, dámy a páni, vítám vás na dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlandsa ještě dál. Tentokrát jsme tady s 298. dílem, já vám trošičku ještě stlumím hudbu, ať tolik nekřičí, ať jsem aspoň drobátko slyšet. Doufám, že taková to hudba je ideální. Ještě ji možná trošičku popošoupnu níž, doufám, že vám takovéto věci nebudou vadit, že to nebude úplně nahlas. Ale já s tím budu asi o trošičku víc spokojenější. Takže dám vám tady takhle i obraz, abyste něco málo viděli. A myslím si, že v tuto chvíli se můžeme vydat na cestu do Farlandsa ještě dál. Takže dámy a páni, vítám vás tady. Ahoj Eraxi, ahoj Judelinko, ahoj Tony, ahoj Kiki, ahoj Anubisku, ahoj Kozletviči, ahoj Tony, ahoj Víťo, ahoj i vám všem ostatním, kteří jste tady třeba nebyli teďko momentálně pozdraveni, ale o kterých buď vím, nebo nevím. Ahoj, ahoj. Takže dáma páni, dneska to vypadá, že, nebo naposled to vypadá, že jsme skončili někde v poušti. Tak jsem zvědavý, na co tady narazíme. Minule jsem typoval, že to budou ice spiky, dneska když jdeme takhle v poušti, tak doufám, že bychom mohli narazit na nějakou hezkou krajinu, kterou v nových verzích nazývají Badlands. Normálně se tomu asi podle mě spíš říká Mesa, ale oni tomu říkají Badlands, takže řekněme, že zůstaneme u jednoho z těchto názvů. A tohle je biom, který bych asi dneska chtěl potkat. Co vy? Máte něco speciálního, co byste dneska chtěli vidět? Mně třeba přijde zajímavý, že tady vidíme takových kaktusů. Tolik kaktusů většinou nepotkáváme a taky mi přijde zajímavý, že jsme tady narazili na hlínu, která tady taky úplně podle mě nemá moc co dělat. Ale jak se zdá, tak v této verzi, nebo možná, že i všeobecně v těch vyšších verzích, se kolem lávy generuje hlína. Je docela zajímavý a dobrý vědět. Řekl bych, že by se to mohlo hodit pro různé generační věci. Nevím, na něco by se to třeba dalo využít, tahle ta informace. Tak, vesničani tady lítají jak potrhlí, zdá se mi. Podívejte se na něj, jak je naspeedovaný rošťák jeden. Nevím úplně, jako o co jim jde, ale asi mají něco v plánu. Já se tady snažím najít marně trošičku studánku. Tak doufám, že tady vůbec nějakou mají. Měla by tady být, ale žádnou nevidím, tamhle nejspíše, super. Tak jo, takže už máme i studánku, máme i vodičku a viděl jsem tam dokonce i pana Blacksmise, tak se podíváme, co ukrývá ve svém bohatství. Jestli teda se tam vůbec nějak dostaneme, protože to vypadá, že vedlejší domek je až moc vedle. Tak, obsidián, ten asi nepotřebuju, iron taky ne, bagetku ani nic takového taky nepotřebujeme. To znamená, že já se nejspíš půjdu podívat jenom tady za panem bílým a za panem černým. A vypadá to, že ani jednu z těch věcí, které nám nabízejí, takže nepotřebujeme. Takže pojďme dále a snad najdeme v příští vesnici něco zajímavějšího. Konečně jsem tě zastihl. No to je jenom dobře, Eraxi, taky jsem tě tady už nějakou dobu takhle na cestě neviděl, takže je ideální, že se tady takhle vidíme a že aspoň můžeme takhle zase jednou trošku cestovat společně a nebýt jenom tak odloučeni. Stejně tak jako s vámi ostatními, třeba jako s Kiki, kterou jsme tady dlouho neviděli na cestách, takže ještě jednou tě tady oficiálně vítám zpět na cesty, Kiki, a ahoj i vám všem ostatním. Já si zase něco postavím na Tritonu, asi bych mohl postavit třeba, konečně tu radnici třeba, ty brdě radnici takhle tadyhle u vesničky, tam bych možná postavil nějaký třeba domek rychtáře, bych to nazval, co ty na to? Podle mě domek rychtáře je úplně super. Dobře, přece jenom musíme to brát z toho pohledu zase, že je to na spawnu a že tam už jedna radnice je, tak možná, že by nějaký domek rychtáře mohl být trošku víc sedící. Co myslíš, Víťo? Forža pořád chodí na noční, mi přijde. Minimálně ho tady dost málo potkáváme. Včera se tady byl okázat až někdy na konec cesty, ale byl tady na chvilku, no. Nameless Mvic, děkuju za follow. Vítej do TKJK, ať se ten mi známý líbí a ahoj. Jak se dneska máš? Jak se dneska vyspal? Co pak jsem dneska dobrého k jídlu?
nebo nějakou jinou věc nám pověz. Zkrátka, budeme moc rádi, když se tady k nám připojíš do chatu, nebo já minimálně budu rád, když se připojíš takhle taky do konverzace kolem cesty. A když nám něco pěkného povíš. Doufám taky, že se ještě někdy zastavíš, když už vlouvuješ. Večer, s těma monitorama je to takový zajímavý, kozle Twitchi. A Matapato, vítej, vítej, krásný večer i tobě přeju. Jednak teda doporučuji podívat se do popisku streamu, protože tam jsou všechny možné informace, kam už tě Joudelinka odkázala. Ale je to takový zajímavý, já mám dva monitory, hraju na noťasu. Ten noťas mám dole a ten druhý monitor, na kterém mám vlastně chat a takovýhle věci, tak ten mám nad ním. Mám ho přibližně 30 cm nad tím spodním monitorem. Takže je to docela sranda, je to takový, že není tam nějak extra moc vidět. Je to takový pitomý, ale relativně jsem si na to navyk a je to pro mě takový už klasický. Takže je to takový zvláštní způsob, jak mít nastavený monitory, ale já už jsem na to tak nějak navyklý natolik, že to tak dělám. Takže takhle. Takhle to tedy je. Ahoj Jaro SK Videos, budiš vítán dnešnímu večeru. K dnešnímu večeru. Já už ani neumím mluvit. Dějte se na mě. Měl bych si asi zajít někam na nějakou Logopédii. Když jsem na ní nebyl, tak aspoň bych třeba poznal, co se tam dělává. Co je tam za Sandstone? Prosím vás, dáma páni, tady jsme něco ztratili. Ne, tam jsme nic nestratili, tam patří ten krumpáč. Tak, tady hlakle nahodíme nějaký kraviny a jde se dolů. Není vůbec za co mám se dneska opravdu dobře. To moc rád slyším, já se mám taky dobře. Už jenom kvůli tomu, nebo spíš díky tomu, že jsem tady takhle ještě dneska s Joudelinkou. Tak je to zkrátka takový příjemný večerní večer. Jak to určitě znáte, ty situace. Takže hleďte se, co budeme potřebovat? Budeme potřebovat tadyhleto zlato, nějaký kostíky bych si taky nejspíš vzal. Tady jsou další kostíci, které nebudeme potřebovat úplně všechny, diamanty tady máme, nějaký emerald dokonce, kostíky už další nechci a iron taky další nechci. Takže tadyhle to bude všechno, co si odtud podneseme a jde se dále do hradu dále. Spalo se mi velmi dobře, no tak to moc rád slyším, tak doufám, že ten spánek byl aspoň trošku delší než kratší. Když chceš, můžu ti ho sem poslat a pochlubit se. Počkej, s čím pak? Já jsem to vlastně úplně asi netovit, já jsem tam úplně ještě něco přeskočil. Tak já se k tomu určitě dostanu, k tomu komentáriusu. A tamhle vidím pláně, nebo spíš savanu, tak zjistíme, kterým směrem máme jít. Myslím, že je to tudy, ale pro jistotu bych to radši ještě otestoval, abychom nešli nějak špatně. Tak jo, jdeme správně, jde se dále. A nejsem si úplně jistý taky, jak to tady mám vůbec momentálně se dřevem. Dřevo ještě nějak tak dobrý. Mám 52, to znamená, že ještě nemá smysl nic kácet. Ale příště, až budeme kraftit lodičku, tak asi už budeme muset vykácet nový planky. Tak, tady asi přelezu tu horu. Trošičku teda, pokud nespadnu do této ravény, což by asi nebylo úplně nic moc příjemného. A tak, vy jste fakt zlatíčka všichni, moc mi to chybilo, vážně, mám hlad samozřejmě. Ne, Kiki, tak si něco dej dobrýho. Koukej si něco dát, nějakou dobrotku. My se zatím dámhle jdeme podívat k vesničanům, jestli tam nemají nějaký dobroty schovaný pro nás, nějaký třeba dortíky nebo něco takového. A pádí se, ale taky tě moc rád vidím. Říkal jsem si právě, kdy se tady zase ukážeš. Protože už spousta lidí se tady mezi tím objevila. Ty stále nikde. Tak je moc milý, že už si taky nějak tak se mohla přidat. Hele, tadyhle to necháme takhle. Kytičku teda asi úplně jako nepotřebuju. Nechci jim do toho nějak mluvit, tenhle ten pánům ušatým. Ale tu jim tady zasadím místo tamhletý trávy. Jdeme se udělat po kovárně, jestli tady náhodou nějaká se někde neskrývá. Možná, že už jsem ji i přeběhnul, ale... Myslím si, že spíš ne. Tady není kovárna. Teda, takováhle velká vesnice bez kovárny. I oni jedni. Tadyhle ten strom je taky docela zajímavý. Strom, který jim tady prorůstá plotem. To mi připomíná, když jsme byli na dovolený.
tak tam byl taky stromek, který prorůstal s nějakým plotem. Byl docela takovej dost neideální, nevypadal úplně moc zdravě. Jo, hele, a tadyhle to vypadá, že ty vlny budou stačit už na postel, což je naprosto ideální, protože postel, tak to já vždycky využiju. Tak, a jde se dále. Není to 1.70, je to 1.74 dokonce. Ještě zastaralejší verze než 1.70. Tak jo. Tak dále, do hradu dále. No ale lenost je lenost. Co si budeme povídat? Lenost ta je bujná. Ale přesto by si směla něco dobrýho vzít. Protože my tady určitě budeme probírat spoustu důležitých jídelních návyků a nechci ti do toho kecat, Kiki, ale známe to. Dopadá to vždycky tak, že člověk nakonec tadyhle u toho streamu má chuť si něco dát. Dneska jsem konečně u jednoho mého traileru, mého výroby, překonal 100 zhlédnutí, což je pro mě docela úspěch. No to je super, tak to ti moc gratuluju. Ty brďo, takovejhle slavný trailerer, jo. Tak to jo, tak ať se ti daří i nadále v tvých trailerech a všech možných výtvorech. Držím palce. Takže můžeš poslat a pochlubit se. No ale klidně určitě můžeš poslat, jestli chceš. Já nemám vůbec nic proti. Teď si to hned ale určitě neotevřu, pokud to tak jedně mi to pošli třeba někam do soukromky. A tam si to nejspíš odevřu někdy po streamu. Ahoj Torente, vítej. Ahoj chat a vy dva. No ahoj Torente, ahoj ahoj. Vítej mezi nás. Jak často bývají streamy, čověče, to je náhodný. Ale v poslední době se snažím aspoň 4x do týdne, 3x, 4x tady být. Zatím to vychází, že většinou jsem tady častěji. Tenhle ten týden tuším, že to bylo 4x nebo 5x. Nevíš, Joudelinko? 4x prej. Je to tak. Přibližně nějak tak to vychází. 2x jsem tady určitě nebyl, jestli i po třetí, to si nejsem jistý. Ale 2x je jistý, že jsem tady nebyl, že jsem to nějak nestihl. Snažím se tady být nějak tak na ten, aspoň po těch večerech, co to jde. Abyste nebyli tady biti na tom, že na vás prdím. Já tě asi přerazím, Krysa, nejspíše, když už tak počítačová myš. Ne, je to skutečně Krysa. Je to RAT 9. Respektive tadyhleta už není RAT 9, tam tadyhleto už je MMORPG, nevím kolikátka, sedmička snad. Ale ta předchozí, tak to byla skutečně jakoby zkratka, jakoby Krysa. R.A.T. Takže tak. Že skutečně tomu tak bylo, ačkoliv se to může zdát jako můj výmysl. A hraješ i jiné verze? Zkoušel si třeba 1.14? Hele, zkoušel jsem ty vyšší verze. Funguje to tak, že my na Tritonu hrajeme na 1.74, ale budeme přecházet na nejnovější verzi na Vanilu. Momentálně hrajeme na 1.74 na pluginech, na vlastně Bucketu. Tím pádem jsme tam svým způsobem z různých stran omezováni různými funkcemi. Ale budeme přecházet na ty nejnovější verze a tak si budeme moct tam hrát i ty nejnovější novinky si tam užívat a tak. Ale ještě to nějakou chvilku potrvá. Ahoj Maríku, ahoj ahoj, víte mezi nás? Tak co tobě, jak se daří? Jdi na cestu. Já nesměla k obědu kachnu, ale kachna je super, červený jedlíčko a knedlíčky, bych měla začít dávat na Twitter zas. To bys mohla, Kiki. To bys mohla, ale když to budeš dělat, tak mi budeš dělat chutě. A nebude to úplně to, z čeho budu tolik spokojený, protože já většinou nemývám zas takový dobroty. Ale můžeš. Klidně se chloup. Jestli budu streamovat zítra, netuším to, Rentíku. Je možný, že jo, je možný, že ne. Já to nemůžu vědět takhle dopředu, bohužel. Nebo můžu. Vím, že pravděpodobně v úterý streamovat nebudu. Ale v pondělí, záleží. Uvidíme podle toho, jestli za prvý, v kolik skončím v práci, za druhý, jak moc budu utáhnej z práce, za třetí, kolik toho ještě pak budu mít na dodělání do práce, takže to je takový, že sám nevím. Tak to jsem rád, že už začínají aspoň lidi něco tušit, že něco jako Sinistra existuje.
tak Sinister znám a jakože ten film. Ale pravděpodobně to bude asi o něčem jiném, že? Armor set tam je pro každou klásu, no, přidává různé staty a bonusy. A i tady pána Retnumir by to mohlo bavit. Pravděpodobně ne, já jiný hry než Minecraft nehraju, takže pravděpodobně to nebude úplně nic, co by mě extra zaujalo. Nebo minimálně nehraju žádný nějaký velký jiný hry. Maximálně tak třeba nějaký ETSK a takovýhle záležitosti. Ale nic takového jako vyloženě, co by se dalo asi úplně nějak nerdit. Takhle daleko zase jsem se vylodil, jo. MC server. Jo, to je MC server. Aha. Cože, to je nějaká jiná hra? A tak všeobecně, no, i co se týče jiných serverů, tak ty taky nějak moc extra neobývám, takže ani co se těch týče, tak mě to asi nějak moc extra neláká. Ale co mě naláká, tak je schodit tenhle spát, jak se to jmenuje. No tadyhle tu věc prostě. Tadyhle tu pitomost, která tady tak jako levitovala a kterou já velice rád schazuju. Tak jo, takhle a jedeme dále. Dále do hradu, dále. Dneska je RPG příběhový server pro Minecraft Trdlo, ale to já netuším. A to je jaký server? To je nějaký zahraniční, nějaký český, nebo co si pod tím mám představit? To je server s pluginy a že s modama. Záleží zase na co je to reakce Matapato. Pokud se jedná o Triton, tak tam máme pouze pluginy. Pokud se jedná o ten Sinister, tak to vůbec netuším. Převis, ano Torrente, děkuju moc, úplně jsi to vyřešil. Konečně mě někdo naved. Tak se mi to líbí, dobrá práce. Proč má někdo to srdíčko u Niku? To je značka subscribeů. Znamená, že ten, kdo má subscribe, tak má jedno srdíčko. Ten, kdo by ho měl případně 3 měsíce, tak by měl 2 srdíčka. Ten, kdo půl roku, tak 3 srdíčka. A ten, kdo díl, tak 4. Já nevím, jak to tam s tím je. 4 by měly být za rok, jestli se nepletu, ale nejsem si tím jistý, jak to tam s tím je. Judlinka se podívá, tak nám to vysvětlí. Za rok. 9měsíční jsou prý za 4 a jeden rok je za co? Jeden rok je zlatý. Ano. Tak. Český, vydáš se tam po cestě jednoho z 10 bojovníků, lučišník, vrah, válečník a více a další více ve videu. Je vlastně plníš úkoly jak příběhové, tak i vedlejší, plníš příběh, expíš si postavu, sbíráš itemy různých rarit, jako uncommon, common, rare a legendary, potom je speciální, a to je mythic pro setové armory. Zajímavý. Je to tak, takový český Minecraft trochu, no. Tak, ať se vám tam s ním daří, s takovýmhle serverem. Ale to vypadá, jako bych zahodil ty tyčky a zároveň jako bych je měl v inventáři. Taky zajímavý. Tak jo. Skopeme si tady krafťáček. Vypadá to, že teď asi nebude úplně nejvhodnější moment na to, abych tady kopal tadyhle to dříví. I když tady teda sice žádný moby nevidím, ale nevím, jestli by to bylo úplně vhodný, kdyby se mi tady pak za zády spawnul nějaký creeper. Ale choroš. Já jsem narazil, dáma páni, na choroše, to jsem ještě neviděl. Vidíte, co tady nenarazíme? Konečně zase něco zajímavého. Já jsem čekal, že spadnu tam dolů. No, zase takový pád by to taky nebyl. Jdeme správně, tak jo. Ahoj, Creeper,
Tolkingsky 824. Vítán. Jak se máš dneska? Jak se ti daří? Co? Ty mezi nás? Ahoj, ahoj. Co pak kutíš třeba teďko, kromě toho, že koukáš na streamy? Máš nějakou věc do pozadí? A děkuju ti i za follow, Creeper Tolkingsky 824. Musím se trošku naučit tvůj nick. Vypadá to, že když followuješ, takže bys tady chtěl být někdy častěji, tak abych věděl, jak to vlastně máš, jak se spojmenoval. Ať si to trošku zapamatuju. Ale teď si mě docela navnadil, asi budu trvat, aby jsi si pustil to video. Dneska jsme to zrovna řešili. Slovní spojení jsi je zkrátka špatný. Je to sis. Hlavně je to sis. A já si ho potom určitě pustím, teďko si ho rozhodně pouštět nebudu. Ale po streamu si ho určitě pustím, pokud už jsi mi ho poslal do té soukromky, tak s tím počítej. Protože my si od Minecraftu máme hodně, hodně daleko a v tom dobrém smyslu. Tak to je jenom dobře. Jsem na to zvědavý. Každopádně, kdo by chtěl na Polyteon, čistě soukromý survival server s whitelistem, hrajeme v málo lidech, si napište na e-mail a do předmětu dejte Polyteon, přes e-mail se dohodneme. A co bys nám pověděl o tom Polyteonu? Nebo Polytonu. Z Litviči. Pak bys nám o něm víc pověděl, takového nějakého zajímavého. Co tam máte třeba takového speciálního proti ostatním serverům, nebo co je tam takového, kvůli čemu bysme měli jít právě tam. Carlos dojel závod a zbyly mu v závodě 4 decilitru benzínu. No, to není úplně moc. Tak tomu gratuluju, tomu vyšlo úplně neskutečně. Úplně ideální. Parádička, nehraju žádný mod Creeper Tolkingsky 824. Hraju vlastně normální Minecraft, akorát trošičku okořeněný o nějaký resource pack a zároveň o pár command bloků, který jsem si nastavoval vlastně na spawnu. Pardon, musel jsem si odkašlat. A který mi zaručují to, že pokud zabiju 3 prasátka, tak mi spadne jedno zlatý jablíčko. Mám to vlastně tadyhle ten svět nastavený ještě tak, že ve chvíli, kdy dostanu nějakou damage, tak se můžu vyhýlovat jenom tím zlatým jablíčkem. Nemusím vůbec jíst. A ještě jsem si řekl, že nebudu koukat do inventáře, takže nesmím se dívat do inventáře. Jediný, jak se můžu dostat do inventáře, tak je pomocí krafťáku, pomocí bedny. A to je vlastně asi jediný způsob. Ještě možná pomocí kovadliny. No a tak. A vlastně jde tady o to, že jsem se rozhodl jednoho dne, že ze spawnu půjdu k jednomu konci světa Minecraftového. Tu západním směrem a jsem přibližně někde na 8 milionech blocích, s tím, že celá cesta zabere 30 milionů bloků, takže sem řekněme, dejme tomu nějak tak kousek před třetinou. Stačí, když ti budu říkat Creepře, jo? Super, tak to jsem jenom rád. Dobrá Creepře, budu ti tak říkat, teda doufám, že si na to vzpomenu, že nemám vyslovovat celý ten nick. Já mám častokrát problémy s nicky, nějak si zapamatovat a tak nějak jich využívat, takže uvidíme, budu se snažit. Co je tady ještě speciálního? Asi mě nic nenapadá, čověče. Asi mě nic dalšího speciálního nenapadá. Když tak nad tím přemýšlím. To budou asi jediné speciality. To se běhání do Farlands ještě dál týče. Další speciality teda, které tady jsou, tak je to, že vzhledem k tomu, že už jsem takhle daleko a že ta mapa už je opravdu veliká, tak se mi pomalu načítá, hlavně když jedu na loďce a občas musím resetovat ten svět, jakoby se odpojit a znovu připojit, protože jak můžeš vidět, tak momentálně
jsem pro Minecraft někde tamhle takhle vzadu a proto to načítá takhle pitomně, protože si myslí, že jsem někde daleko a ještě nemusí ten Minecraft vlastně načítat. Je v pohodě, že si moc nevzpomínáš na Nicky. No, to je taková klasika. Na druhou stranu prošlo tady už tolik různých osob, že zapamatovat si úplně každýho hned na poprvý je docela složitý. Asi budeme. No, takže načítání světa se nám zhoršuje. Jsem docela zvědavý, jestli nenarazíme tady na nějaký pobřeží, kde by se to mohlo odnačíst a kde by to mohlo se spravit trošku. Myslíte, narazíme nebo nenarazíme? A nebo prostě jenom tak najednou z ničeho nic se tady objeví před náma a narazíme, rozbijeme si lodičku a bude to na prd. Cítím Farlands. Nameless Mviku, bohužel to cítí ještě docela špatně. Jsou ještě dost daleko, ale jednoho dne je snad taky ucítíme. Zkus si nastavit Chunky, v těch to není. Chunky s tímhletím nemají bohužel vůbec nic společného, tadyhle to je záležitost pouze desynchronizace klienta a serveru, který prostě v 1.7 dochází dost ve velkým, takže to je zkrátka dost známý bug, ke kterému v této verzi dochází. To nejenom na načítání chunků, ale ku příkladu i třeba když vykopáváš nějaký bloky, tak častokrát tam máš ghost bloky, že vlastně je vykopeš, nevidíš je a oni tam ve skutečnosti ještě jsou, třeba po nějakým relogu je tam vidíš. Tak. Nicméně teďka už to vypadá, že jsme docela dost v místě, kde bychom se měli asi relognout, kde už se ten svět úplně nenačítá. Takže relogneme a jedeme dále. Jdeme dále do hradu dále. Doufám, že tady narazíme konečně už na nějakou pevninu, abychom nemuseli pořád jenom takhle bloudit jako holanděni po nějaký vodě. A snad se to povede zase někde běhat normálně. Ahoj Dogu, ahoj Bajde, ahoj. Ahoj tobě Mayforiku, ty bláho, tak to nezvládnu. Dej mi chviličku. Mefiojku, Rahaktare, ahoj, budíš vítán tež. Zajímavý nápad, děkuju. Občas kouknu jedním okem, už si objevil všechny biomy? Či zopár ještě ne, třeba s houbou biom či ledovej. Čověče, myslím si, že už jsem objevil všechny biomy. Jediný co, tak je tady další nastavení, kromě toho, že nemůžu koukat do inventáře, tak já nemůžu koukat do inventáře z toho důvodu, že já chci doběhnout do těch Farlands bez toho, aniž bych dostal jediný achievement. To znamená, že já vlastně nechci nikdy dostat žádný achievement ani za otevření inventáře. Takže tím pádem nemůžu zjistit, jestli jsem projel všema biomama, že jo, protože vlastně nemám, jak bych to skutečně ověřil, ale podle mě už jsem všechny prošel. Obo biomy, tak ty už jsme našli tuším 3, ledový biomy, nepamatuju si, kolik jsme jich našli, ale tak jich tam pár bude. Ale na to, že se jde jenom dopředu pořád, tak tam toho bylo fakt hodně. Nicméně vítám tě tady mezi námi. Tak já už půjdu spinkat, dobrou noc Matapato, hezky se vyspej, dobrou chuť, že se zase někdy uvidíme v nějaký brzký době. A nebo v nějaký pozdější době, záleží zcela na tobě. Krásnou dobrou noc, dobrou chuť a ať se ti daří, ahoj, ahoj. Nicméně ten nápad, tak ten jsem svým způsobem trošku nějak tak odkoukal od jednoho zahraničního youtubera. Jmenuje se Kurt J. Mac. A ten cestuje do Farlands už o něco díl než já, o pár let díl než já. Jediný rozdíl v tom je, že on cestuje v 1.7 betě, já cestuju v 1.7 full releaseu a on tím pádem cestuje vlastně jenom opravdu do Farlands, já cestuju do Farlands a ještě dál. On cestuje do nějakých 12 milionů bloků, pokud se nepletu, nebo kolik to je. A já to mám nějakých 30 milionů.
Rozdíl v tom je ten, že já můžu sprintovat a on ne, takže relativně se to nějak tak maže ten rozdíl. A velký rozdíl je ještě v tom, že vlastně já takhle běhám na streamu, kde si mám s váma i jak povídat, když to on to má vlastně na YouTube, kde je to takový méně interaktivní. Takže tak. Ale ten způsob cesty máme každý úplně rozlišnej, takže není to vyloženě, že bych nějak to třeba jenom okopíroval, ale zaujal mě dost ten jeho nápad. Už jenom kvůli tomu, že vlastně se tady na streamu častokrát stávalo to, jsem si tady pouze povídal s váma v chatu a dopadlo to vždycky tím způsobem, že jsem prostě pobíhal někde po spawnu u nás na serveru, nebo jsem někde pobíhal po bednách, poskakoval jsem a nic jsem nedělal. A tadyhle je taková ideální chvilka, kdy prostě si s váma tady můžu jen tak popovídat a toho si běžet dál a vlastně na nic se nesoustředit důležitýho. Páni, dáma, páni, jste mě tady takhle úplně odnavigovali a já bych potřeboval si tady vytěžit nějaký ty stromy, tak jdeme na to. Budu muset dobrou noc i tobě, creepře, hezky se vyspí, dobrou chuť. Třeba k zítřejšímu obědu, snídani, večeři, záleží, kdy se zase uvidíme, jestli se ještě někdy uvidíme. A doufám, že se ti cesta líbila, aspoň takhle částečná. Takže hleďte se, kolik máme, 64 a 2, to je úplně ideálka, protože si tady vytvořím takhle lodičku a můžeme zase plout. Takže, dáme takhle krafťák. Já to asi obejdu. To tady obejdeme a jde se dále. Aha, no jo, se ptám, jen keď člověk hledá, tak jak si počká, najde všechno. Sice trochu dělali, je to tak, no, drobátko dál, ale našli jsme všechno možný. Já to ani relativně nijak nehledal. Takže tak, ale pokud hledáš a půjdeš pořád dál a dál, tak je velká pravděpodobnost, že najdeš všechny biomy. Bylo by dost divný, kdybys na nějaký nenarazil časem. Jo, to je k tomu serveru, viď? Jdu se na to podívat, kozle Twitchi. Hrajeme jen ve středověkém stylu, a to je fajn. Něco jako Terea od Alatého. Brďo, někdo, kdo zná Tereu od Alatého? Tak to docela čučím. Máme tam din mapu, máme zatím 30 slotů, když by byl zájem, tak by byla možnost i navýšení. Čistě survival hra zaručena. To je hlavní, no, survival ten je dobrý. Každý aktivní hráč na Polyteonu, nebo Polyteon, jo, OK, bude velice vítán. Zaujímavé. Takže ta specialita je hlavně teda, že hrajete takhle ve středověkém stylu, tím pádem chápu to dobře, že se hlavně snažíte nějak tak stavit různý města a různý hradby, že jo, nějaký středověký. Pořádáte tam třeba i nějaký bitvy o hrady a takovýhle záležitosti. Zatím čau, měj se, ahoj creepře, ahoj. A bajde, no rád tě tady vidím, já jsem se ti úplně takhle nevěnoval, jak se máš? Jak se ti dneska dařilo? Já nevím, jestli jsi to tam psala, doufám, že ještě ne, protože jestli jo, tak jsem to nečet. Obstarala si sídlo, tak to má být kiki. Chleba a nával zeleniny, aby si mohl závidět. Aby si. Ach jo, kiki, ach jo, jo. Nával zeleniny, jo. Jakože nějakou třeba papričku bych si klidně dal, červenou pěknou. Rajčátko. O kurčičku. To já rád, to já můžu, takovýhle dobroty. Bitvy o hrad ne. Takže nějaký třeba spíš obchodní, jako by města třeba tam děláte, nebo něco takovýhleho. Jak to funguje? Tak rychle zase nestavíme. A jak starý je to server? Kolik tam toho třeba máte postavenýho? Nebo kolik vás tam všeobecně vůbec i hraje? Jako nějak aktivně myslím. Jenom tak pro představu.
No, vypadá to, že tadyhle se nám to zase blbě načítá, tak já to nějak asi takhle projedu, abych získal pěkně aspoň ty planky, když už nic jinýho. Je to, jdeme se projít nebo projíst? Je to, jdeme se projíst, protože se projídáme do Farlince ještě dál, protože tady velmi často, a to velmi, velmi často, mluvíme o nějakých jídlech. A když už ne o jídlech, tak o nějakých pítích a o podobných dobrotách, takže proto je to projídání se. Takový velmi nezvyklý, ale zároveň si myslím, že to svým způsobem trošku zaručuje originalitu názvu, aspoň když už nic jiného. Mám, že tady nenarazíme na žádného creepera nebo skeletona takhle nahoře, který by byl nějak moc naspeedovaný a který by mě tady nějak až moc chtěl zabít. Ale tadyhle ten mi ani nedal damage, což teda se hodně divím, ale vypadá to, že jsem mu zvládnul utíct. Všem, když tak na to koukám, tak si nezvládnu úplně odolat a budu tady muset schodit alespoň tenhle tu dunu. Tak, a jde se dál zase. Dneska se dařilo velice fajnově, no to moc rád slyším, Bajde. To zní jako velice dobrá zpráva. Před chviličku jsem dorazila domů, jsem lehce unavená a je mi trošičku špatně. Ne, Bajde, ach ne. Ale i tak se má naprosto parádně, no tak to je hlavní. To je důležitý, Bajde, to je důležitý. Tak hlavně, aby ti zítra bylo lépe na nějaký školní dny. A z toho se jistě nějak pořádně prospíš z nějakých to nevolností nebo špatností. A kdyby ne, tak nějaký čaj pořádný to určitě taky zajistí. Ahoj Milde, no vítej zpět. Ahoj, ahoj. Ale není to hardcore dogu, ale má to prvky hardcore. A hlavně mně se líbí ty hardcoreový srdíčka, takže jsem si je tam prostě nastavil do resource packu, protože jsou prostě hezký. Jsou velmi kévl. Já to zkusím možná tady projít, jestli se tam nepůjde přebrodit nějak snadno. Asi se tam nepůjde přebrodit moc snadno, ale nějak tak trošku tam přejedeme. Já právě v 1.14 hledám v písečnom biome kostry bunbloky. Jo, tam vlastně jsou, to je pravda, vidíš, na ty už jsem taky úplně zapomněl. A vždycky takhle na ty novější prvky vyšších verzí nějaký speciální zapomenu. A to je super, to jo. Že budu mít plno bone mealu, ale je rychlejší mob trapka či najít spawner na skeleton. Já s tím souhlasím. Není jich zrovna extra nějak mnoho. Je nás tam zatím 5, z toho jeden má ban zaničenících staveb. Tak to se nedá svítit, no tak vidle downíci se občas někde najdou. Ale tak je hezký, že je vás tam takhle 5 nějakých aktivních, to zní skvěle. Tak ať se vám tam daří, ať se vám komunita rozrůstá. Že mi špatně pár dní, ale tak nějak jsem se to rozhodla ignorovat. Ne, Bajde, tyhle přecházení, jakože chápu tě, ale aby se pořádně trošku aspoň vyleje, že? Aspoň teďka už si koukej zalehnout, já nevím, asi budeš na mobilu, viď? Tak koukej zalehnout, ať se aspoň trošku nějak dáš do kupy. Pěkný čajík, tyjo, dal bych si čajík, čoče. Jsme si pak mohli ještě udělat čajík. Jednou náhodou mám papričky, okurku a rajčátka. Já jsem si to mohl myslet, Kiki, já jsem si to přesně myslel, že budeš mít přesně to, na co mám chuť. Ale samozřejmě nastane situace, že jdu do fitka, pak to zandám kachnou. No, hned jsem tak... Zhned jsem tak nevím, jestli to zelenina k něčemu je. Teďko nechápu úplně ten konec, ale tak hold, neuděláš nic, no. Kachínka je prostě potřeba, kachínka je kachínka, že jo, to je prostě dobrota. Kachínku si nedopřát, to je prostě škoda. Já mám tak skvělou náladu, že bych nejraději v životě nehrál tanky. No, to je panečku slovo chlapa. Budeme tě rádi vidět na Tritonu zpátky, Builde. Viděli jste ten blesk, dámové páni? To bylo úplně hnusný, já myslel, že mě to trefí do mojí buřinky. No prosím vás, tady další blesk? Jako vážně? Fujky. Fujky, to je děsivý, to se mi nelíbí. Já nechci blesky. Nikdo nechce blesky.
Fuj, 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 to mě děsí. Takovýhle věci. Jak se projídáš? Hele, jde to, Rašelíne, jde to. Zatím to jezdí a jediný, co teda mě trošku tady trápí, tak jsou nějaký blesky. Takže nevím, no. Doufám, že se jim nějak vyhnu. Mě tady úplně nic nezasáhne. Čejík jsem dneska měla vážně skvěle jahodovej, s láskou dělaný, no to zní skvěle, hned mi po něm bylo lépe, no tak to je super, to je hlavní. Tak hlavně, aby ti bylo lépe i teď. Bych chtěl ještě jeden nějaký čajíček si dát. Takže si říkal verzi MC 1.7.4. Farlen jsem počul už párkrát, jsem dostal chuť si je prohlídnout zblízka. Farlen jsou naposledy v 1.7, nevím kolik, ale v 1.7 betě. Tak to je poslední verze, ve které jsou Farlens ještě. Ohle, bažiny. Ty brďo, bažiny. No tak to je paráda ovšem. Nevím teda, proč se mi ta loďka tak strašně zrychlila z ničeho nic. Ale asi mohla. Nicméně vzhledem k tomu, že tyhle ovečky se mi tady spawnuly až teď, tak počítám, že jsem pro server až někde, kdo ví kde. Takže ještě pojedu takhle chvilku dopředu jen tak, protože můžu. Tamhle vidím nějakýho skeletonskýho, kterýho bych jako úplně radši neviděl. Asi si tam dáme takhle krafťák, aby jsme ho neviděli. Lodičku vytvořím. A zkusím mu nějak utéct. Jasně, samozřejmě, že. Kam jinam by mi mohl krafťák spadnout než sem a já bych se tady mohl co jinýho než zabít. To by bylo úplně ideální, kdybych se tady zabil. To by na to taky byste s ním byli docela spokojený. Já totiž ne ani. Abych vám pravdu řekl. Dokonce bych byl i spokojený, kdybych nemusel jíst tolik zlatých jablíček. Na dohýlování se. Ale vypadá to, že mi nic jiného nezbyde, než takovýhle věci tady prožít. Málem jsem přišel o krafťák, málem jsem přišel o životy. Tomu říkám teda zase jednou díl. To se zase vyplatilo a to ještě v bouřce. Kdy jindy než v bouřce. Že ano. Ale máme nějakýho zlýho creepera, tomu asi taky radši uteču. A jdu zpátky do voděnky. Tady to vypadá přece jenom trošku bezpečnější. Fuj, to bylo ale hnusný. Tak, teď se mluvám, že jsem vás tam nějak úplně nezvládnul nějak dočíst vaše informace, které jste mi tam psali. Nicméně bylo to tady trošičku nabitý nějakýma všema možnýma situacema, které nebyly úplně vhodné pro to, abych nesledoval, co se děje ve hře. Takže tak. Nejvíc klidné video, co jsem kdy viděl. Tak to jo, tak to je super. Bych mohl taky zkusit začít dělat nějaký klidný streamy, nejenom, ne, aby to nebyla jenom videa. Ale tamhle máme vidžatku. Ale páni, mám se tam mít podívat nebo ne? Já vám nějak nevím, jestli tam mít nebo ne. To máme jí zkusit, mám jí zkusit dobít. Vidžatku, co by nám mohla přinést takového zajímavého? Je tam vička, je tam krafťák. Kdybychom si nabrali druhý krafťák? Asi ne. Krafťák si myslím, že stačí jenom jeden. Jo, takhle na cestu. Jestli neměním krafťák u viček, říká Joudlinka. Je pravdou, že tadyhle to je docela dobrá otázka. Je v pohodě, já jen brečíkoval. Ne, Milde, ach jo, ach jo. Ahoj Warwolfe, budeš vítán, ahoj. O, 39.49, gratuluju moc, Vítěl, to je úplně paráda, tak budu držet palce, aby ti to tam naskočilo brzo. Hele, vy nic neříkáte, dáma a páni. Já si myslím, že bude asi nejlepší, když zkusíme tady něco s tím províst. S tadyhletou vyžhátkou. Zkusíme tady něco vymyslet. Nedá se svítit. Já si tady na to nějak vybavím. Jak se na to vybavím? Vybavím se na to asi tak, že si tady položím krafťák. Si vezmu nějaký bloky do ruky. Mými bloky budou pravděpodobně úplenky. A nejspíš jimi tak trošičku... Nebo to bude možná spíš hlína. Hlína a hlínou já tak trošičku tady vylezu za paní Vičkou. Kterou bych tam teda rád... Nějak...
postavil, nebo že bych ji tam nějak takhle trošičku zastavil. Aby mě tady úplně nezabila. Bude první nějaká akce. Druhá akce bude ta, že by mě zajímalo, kam panivička zmizela. Panivička tam není, ale před chvilkou tam ještě byla. Znamená, že panivička tady bude někde na nás určitě čumákovat. Kam pak jste se ztratila, panivičko? A co ten váš kravťák? Co tam s ním máme kutit? Musíme se jí tam dobít normálně. Normální cestou? Ona tam vážně není. Ona se ale nemůže despawnout. Tadyhle to je taková tavička, která nemá možnost se despawnout. Velmi zajímavý přístup od takovéto paní. Velmi, velmi. Nicméně vypadá to, že já budu asi potřebovat si tamhle vzít kravťák svůj. Stavíme se tady ještě pro kravťák, aby jsme ho tam mohli vyměnit. A půjdeme se tam podívat. To jsou mi ale nervy. Ale tadyhle vidím nějaký další lilipet. Já nevím, jestli nosím takovýhle počet lilipedů nějak záměrně. Jak to s tím je? Každopádně tedy, přátelé, tadyhle ji necháme kravťák. Podíváme se na pěkný pohled do tadyhle toho koldronu. Ten koldron vypadá dost zajímavě. Přímě řečeno nechápu, jak je možný, že tam má takovouhle díru. Čka s děravým koldronem. A jdeme hold zase pryč. Kravťák máme novej. Myslím si, že díky tomu, že kravťák bude teďko vyměněný, tak budeme mít možnost aspoň něco tady v něm zase hezkýho vykraftit a líp fungovat. No a mentálně je dalším úkolem to, si musím vykraftit další lodičku, vzít si kravťák a že půjdeme dál. Takže dámy a páni, mise kravťák úspěšně splněná a jezdíme dále. Nechápu teda, jak se mi úplně povedlo tady nezemřít, protože tavička neměla možnost se despawnout, ale očividně už tam není. Takže máme asi štěstí a jdeme dále. Uj, to byla ale děsivá story. Co vy na to? Tak jo, tak tadyhle vylezeme. Jinak omlouvám se vám, že jsem vás naprosto teďko tam nezdvořile nevnímal v chatu, ale doufám, že uznáte, že tadyhle ty situace za to stojí a že je potřeba se soustředit na to, co se tady děje, abych plně neumřel. Tak jo. Tak jo, tak jo, a jde se dále. Dále do hradu dále, anebo dále do bažin dále. Kam se jde? Do hradu dále, anebo do bažin dále? Musím si jít něco dát. Dobré chutnání komukoliv, kdo si jde dávat samý dobroty. Proč kraftíš novou loď, když tam máš tu první? Protože do ní nešlo nasednout, jelikož byla offsetlá a pro mýho klienta byla úplně na jiném místě než pro server. To znamená, že já pokud na ní kliknu, tak se nic nestane. Já ji tam vidím jenom vizuálně, ale ona tam ve skutečnosti není. Už je přesně ten samý bug, jako z jakého důvodu se mi nenačítali ty chunky, když jsme jeli předtím na té vodě, na tom oceánu. Je v klidu, my si tu jenom s Warwolfem a Kiki zpíváme. Vy si zpíváte, no tak to je ale milý. Máme už vůbec postel? Já si myslím, že už máme, takže asi ji nebudu řešit. Takhle daleko začíná být Minecraft broken. No, ani ne tak, že by začal být broken, nebo začínal být broken, on už je docela broken nějakou dobu. Už pěkných pár dílů a pěkných pár tisíc kilometrů a milionů kilometrů je dost broken, ale... nebo metrů, pardon. Ale se nedá svítit, to zkrátka tak. Kdyby není september? U mě jistě je september, ten je naprosto u všech. Je záležitost, která se nedá nijak aktivovat pouze pro určitý nějaký lidi, jestli se nepletu.
Ale je to záležitost, která je platná pouze pro první sap. Znamená, pokud si ještě nikdy předtím neměl sap, nebo nedal sap, nebo ti ho nikdo nedaroval, tak to budeš mít vlastně jakoby o půlku zlevněný. Pokud se teda nepletu. Myslím, že to tak je. Parkour, no to jo, já takový parkour pro. No ale dostáváme se do nějakého jiného biomu, než jsou bažiny. Dostáváme se mezi břízky. To je super a já jsem spokojený. Ale Joudelinka mi zrovna říká, že si sap nikdy nedávala, ale vždycky ho dostala od někoho a má ho za 2,49. To znamená, že i pokud jste ten sap někdy obdrželi, tak ho budete mít pravděpodobně za polovinu. Pokud jste si ho nikdy nekupovali sami. Ale 100% vám to taky nemůžu potvrdit, nevím, jestli to tak je u všech. Je možný, že to je třeba u Joudelinky nějaký zase buglí, nebo co já vím. Tebe mi to ukazuje gift sap kamkoliv za 5. Gift sap, ano. Gift sap je rozdíl, ale kdyby si to bral jakoby pro sebe, tak by to mělo být za normální cenu. Za těch 2,5. Pokud ti ho někdo givne, tak ještě ten další měsíc máš za 50. Fakt jo. Tak to je fajn, Milde. To je super. To je dobrý vědět. Vidíte, Milda se vyzná. Takže řekl bych, že bychom měli Mildovi asi věřit. Ten relativně se tady na Twitchi docela pohybuje. Asi bude mít přehled. Takže díky za info, Milde. Pane Smire, funguje vykřičník od kdy? Mělo by, slečno Kiki. Mělo by. Nechci to zbytečně trapně psát. Jo, můžeš určitě. Funguje nejenom od kdy, ale i jak dlouho. Mrkni do toho do popisku za to. Založil jsem spoustu nových příkazů, který dřív nebyly a který teďko fungují a který jsou takový special. Nebo není jich spousta, jsou asi jenom dva, ale existují. Všech ostatních streamerů ho daruji za 2,50. Tak to je zajímavý. A nemůže to být fakt jenom kvůli tomu, že si ten sub vlastně už od někoho obdržel pro sebe? Buď ho chceš někomu zase darovat dále? Není to možný? Kolik bloků jsem daleko, nevím. Je to těžko říct. F3 a jeden z mých nějakých goulů je ten, že F3 a souřadnice ukazuju pouze při výjimečných situacích. To znamená ku příkladu ve chvíli, kdy bude pětiletý výročí od toho, kdy jsem poprvé vyšel do Farlands a ještě dál, tak při tom dni to ukážu. To znamená, že už je to zanedlouho, tuším, že to bylo 5.12.2015 nebo 14, bylo 15, jestli se nepletu. Takže teďko to bude vlastně pátá série už, jestli to dobře chápu. Ne, při 300 epizodách ne. Proč ne při 300 epizodách? Ne, při 300 epizodách ne z toho důvodu, že jsem tady teďko dlouho nebyl a naposled jsme to ukazovali přednedávnem, ty souřadnice, to znamená, že bych rád ještě něco málo ušel a tak to ukážu až ve chvíli, kdy bude tříletý výročí, nebo jakoby další výročí tadyhle té cesty. Což je relativně za chvíli, je to za 3 měsíce, takže ani ne, takže si myslím, že do té doby můžeme úplně v pohodě vydržet a aspoň něco do té doby snad ujdeme. Aspoň pár nějakých desítek tisíc bloků bychom zase mohli dát dohromady. Měli nějakou 100 000 bloků a tak. Aspoň o něco víc to bude vypadat z Chates. Ale tamhle to vypadá jako nějaký pán, který tam držel takhle meč. Takhle má hlavu, vlasy, tadyhle nějaký, nevím, nějaký hábit třeba. Takhle měl ruku a tadyhle to vypadalo jako když drží meč a má takhle koleno a je pokleklej a třeba, nevím, třeba je pasovaný nebo něco. To vypadá úplně hezky. Tak kdyby byl zájem přijít na server, tak můžete napsat na tadyhle ten mail. Určitě, pokud někdo bude mít zájem, klidně tam napište. A třeba se vám tam bude líbit, aspoň nám to třeba bude někdo moct zhodnotit. Zajímavosti onoho serveru.
Tak, ale zkusíme to tady takhle skočit, jestli mi to dá nebo nedá damage. Tím to vypadá, že mi to damage nedalo, že jsem zvládnul skok zcela bravůrně. Takže asi to vypadá, že ani nemusím nic papat a že můžeme jít dál. Ahoj Forge, budíš vítán. Ahoj, ahoj. Tak dneska dřív jak při konci cesty, super. Vítej. Zabiju mou sestru, negratuluju Milde. Ale víš co, bude to mít výhodu, budeš jedináček. Sice asi někde zavřenej, ale tak, co no, co se dá dělat. Hej Bene, ahoj, nejsem si jistý, jestli jsem tě už zdravil, tak vítej, pokud ne, ahoj, ahoj. Tak co ty Forže, jak tobě se dneska dařilo? Jak ti to utíkalo v práci, pokud jsi byl v práci, jak ti to utíkalo? Nebo jak se ti dařilo během víkendu, pokud jsi užíval víkendu? Tak jo, hele. Tadyhle to vypadá, že jsem zvládnul, tak snad si tady už další damáž hned tak nedám, protože takovýhle scházení je pro mě jednodušší než běhání do nějakých děr bažinách. Tak, bažiny, ty byly docela bujný. Forže, vzhledem k tomu, že jsi neviděl celý díl dnešní, tak tenhle ten ti doporučuji zkouknout, málem jsme umřeli, měl jsem asi půlku srdíček, nebylo to zase tak hrozný, jo, nějaký ten fall damage, nebo co to teda fall, to jmenuje, feather falling, tak ten mě docela zachránil, ale padal jsem velmi střemhlav, kyblík jsem u sebe zrovna neměl, běžel jsem za krafťákem a ten mi tam takhle spadnul do takový doury. No, uvidíš sám. Doporučuji dnešní díl se na to mrknout, co se tam přihodilo za příšernost. Dneska ku podivu jsem v práci nebyl, no tak aspoň že tak, Forže, aspoň někdy. Aspoň někdy, když už nikdá. Tak doufám, že jsi užíval pořádně nedělního víkendu. Neboj, budu koukat i na včerejší cestu, tak paráda, protože paráda. Tadyhle tu tak tu asi nahodím stejně na YouTube až někdy během zítřka, takže myslím si, že nemusíš taky nějak extra spěchat. Kdybych umřel, tak tě to hodí na spawn, kdybych umřel, tak mi to hodí na poslední postel, to znamená jakoby na začátek dnešního dílu. Což by v tuto chvíli už nebylo nic příjemného, protože už jsme šli hodinu přibližně. Ale zároveň snad bychom to třeba našli, no. Bylo by to těžké to najít, ale zároveň, když se to tak vezme, tak dvakrát jsme umřeli, pokud se nepletu, na této cestě a pokaždý jsme byli schopní najít ty věci. Bo já jsem byl schopný za vaší pomoci, takže zatím to docela šlo. Jsme zatím v začátcích, server byl založen před půl rokem, ale hrát jsme začali teprve nedávno. Ach tak, no, tak každopádně myslím si, že náhled na Dinku bude určitě zajímavý, pokud nějaký máte na tom webu nebo nějak tak, aha, teď si poslal, tak super. Tak moc se taky rád potom podívám. Konečně přišel na to, že má ještě dárečky pod stromečkem. Toren, že na to konečně přišel, jo. No, že to ale trvalo. Nebo nevím kdo, já to tam moc nevidím teďko už, je to docela vysoko, ale zajímavý. Konečně na to přišel, aspoň někdo. Jsem si dnes říkal, jak dlouho vás všechny vlastně znám, prý rok, možná dva, ono je to už 3,5, no jej. Ale nedá se svítit, no. Čas utíká velmi rychle. Já sám na to koukám jako z jara, když takhle vidím, že už je to přes 4 roky, co tady takhle se s váma některýma znám, třeba s Foržou. A je to hrůza, no, utíká to jako blázen. Postele vlastně neničíš, já zapomněl, je to tak, já si je tam nechávám právě tadyhle z toho důvodu a vždycky první
první ovečky, které najdu, tak ty musím řádně ostříhat, aby jsme z nich mohli udělat nějaký nový postýlky. Co je nejlepší na víkendu? Já bych řekl, že to, že máš většinou možnost nějak si odpočinout od toho všedního schonu. Ale to vypadá, že bychom mohli narazit dokonce i na nějakou pevninu. No dámy a páni, co to vidí oko mé modravé? Podívejte na to, úplně parádička. Vzhledem k tomu, že Richtář je trošku bohatší, stejně jako i ostatní. Protože pan Kovář má třípatrový dům a všichni si žijí tak suprově. No to jo, tebe v Björnstadu se žije velmi dobře. Tak pan Richtář bude mít větší dům. Tak jsem zvědav, co tam vyroste zase pro jednou za richtářskou vilu. Připadám si starý, když už na to vzpomenu, jak dlouho jsem tu. To mi povídej, Forže. Je to úplně hrůza, já jsem si připadal starý včera, když tady přišla na stream nějaká omladina a začali tady na mě vytahovat slova, kterým jsem vůbec nerozuměl. Já jsem normálně vůbec nevěděl, co to znamená. Nějaký tady věci začaly říkat a vůbec jsem netušil a prej, že to jsou nějaký normální výrazy, které jako se běžně používají teďko. Takže úplně jsem z toho byl zmatený. Asi jsem zkrátka starý páprt, který už takovýhle věci nemůže znát. Který bude říkat za chvíli, že za našich starých let se používaly jiný výrazy. Když flexit? Hyperbeast? Přesně to myslím, no. Třeba jako flexit. Úplně přesně tadyhle to. Jakože já nevím, ale to jsou věci prostě, který prostě neznám. Není moje sestra doma, je v práci a je klid až do 23. Do 23 jakože 00 nebo do 23. Je do pondělka. Ale gratuluju, Milde, to zní skvěle. Já používám stále slovo dnesky. To je příšerný, Forže, ale to je špatný. 23.00. Tak není zas tak ideální, i když je to ideálnější asi než kdyby jenom do 23. Protože když už by se pak s ní tam měl zase setkávat a nebejt z toho spokojený. Tak to je prostě tak. Dítě je teprve 21 let, mě 21? Bejvávalo. Nevím, proč říkáš, že jsi starý, mě bude v prosinci 18. No, říkám to, protože už nějak nerozumím některým slovům, který takový ty 15-letí lidé dneska používají. Což se mi dřív asi tolik nestávalo. Takže si říkám, že nevím, že je to nějaký pochybný, no. Jestli už jsem starý, nebo v čem je zakopaný ten pes. 21, že by mi bylo, jo, ty brďo. To bylo možná, když jsem začínal streamovat, čověče, mi 21, nejsem si tím jistý. Já třeba říkám slovo vokáš, pochází z nějakého nářečí, ale nevím jakýho. A jo, vokáš to tak to taky docela používám. Vokáš to mi nepřijde jako nějaký špatný slovo, ne? Já se ukaž, ale já nevím, když chci něco ukázat, tak většinou taky řeknu, ukaž mi to. Takže máme asi podobný nářečí, jak se tak zdá. Ale vlčci. Užel ochočovávat si je úplně nebudu. Neboť z posledního ochočování pejska to nedopadlo úplně dobře, museli jsme ho někde nechat. Na farmě, aby běhal takhle za slepičkama. Ale asi by nebylo úplně moudrý si teďko získávat dalšího. No, mám 25+, no. Vidíš to. Kdy taky nechápujete, mi teprve 16. Takže to bude možná spíš nějakou mentalitou, že ano. V jakých kruzích a jaké zájmy máte. I ta je možné. Mám si dobře, dnes jsem byl na dni NATO, dnešek úžasný. No a kdeže jsi byl teda na tom NATO?
Asi nejsem jistý, jestli úplně jsme to nějak dořešili, Tony. Nechodí se psem, není schopná dojít na nádraží 2 kilometry, večer domů a má fakt neideální keci. No, tak to víš, no. To je prostě tak. Krátka, někteří lidé jsou nepoučitelní, Milde. Tak aspoň, že takhle v nějakých víkendových večerech máš možnost si trošku odpočít, když má takhle nějakou brigádu, tak úplně ideální, viď, aspoň někdy. Jo, no jsou dny na to, proto byly silnice tolik zacpaný. To je možný. To je možný, já teda úplně zacpaný silnice nijak extra nezaznamenal, my jsme tady jeli jenom ke Kauflandu a domů, takže dneska to byla docela pohodinda. Jsme tady zacpanýho neměli, ale jestli někde v nějakých větších městech je to zacpaný, tak možné to je. Asi jo. Tak do prasele? Kolik jsem celkově strávil u Smira Alchyho na streamech? Já si pamatuju, že Smiro bylo 21. No, to bylo v začátcích, no asi možná. Protože ještě studoval, co dál? Já jsem taky ještě studoval. Taky to tak u mě bylo, viď. Ale teďko je mi nějakých 24 a za ani ne měsíc, nebo vlastně přesně za měsíc je mi 25 už, no. Je to hrůza, jak to letí, Warwolf, je to hrůza. I na to mi hrozně vadí, dělá to hrozný rámus a to bydlím cirka 35 kiláků od místa dění, no, tak to ti negratuluju ani trochu. To nezní vůbec příjemně, dej Bene. Mně stačí jenom, co se tady děje vždycky u nás. Vždycky takhle o víkendech, že jo, my bydlíme kusek vedle hospody, takže vždycky je to tady pod okny velice příjemný a takový, že tady není žádný hluk, nejsou nikde rozbitý žádný okna a tak, znáte to. To mi stačí teda na to být ještě někde u Nata. Je za chvilku 26. No, a je to forže, no, a je to. Schválně, Forže, pamatuju si to dobře, že to máš někdy v lednu? Data už si nepamatuju, vím, že jsem to tady před nějakou dobou se docela zkoušel a snažil šprtat, ale už si je vůbec nepamatuju. A nějak tak bych ti typoval nějakého lednovýho. Schválně. Jak moc jsem daleko od pravdy. V březnu. Tak člověče, březen, tak ten mě vůbec nenapad. To jsem úplně pitomej. Tak to jo, no, tak asi hold má paměť, jako vždy nesklamala. Teda, jako vždy zklamala. Kde na to byl dnes? V Mošnově, asi 20 km od Ostravy. Aj, tak to jo. Takhle v Ostravě, já jsem si říkal právě, že jsem slyšel něco o tom, že to bylo takhle na Moravě. Nebo respektive někde třeba na ve Slezsku, jak to tam je s tou takhle s Mošnovem se řadí, ale zkrátka víš. Ale veďte se, je 21.39 a začíná kefejna písnička, jestli se mi nějak nezdá nějaká matoucí věc. Codemane, ahoj ahoj, vítám tě tady. Jak ty se máš? Doufám, že taky hezky. Ahoj. Já už jsem to tu zmiňoval, ale schválně, věk si asi typneš, ale jestli máš paměť na datum, třeba jo, vůbec netuším, Víťo. Vůbec netuším, ani trochu, hele. Bože, věk, já nevím, člověče, já nevím upřímně ani kolik tě. Je ti 18, 19, to bude 19, si myslím, Víťo. Ale datum ani si nepřiblížím, hele. Ani jako měsíc třeba si nedovedu typnout, vůbec netuším. Jsem dost takhle mimo v těch věcech. Šlo jim krásné počasí, musím uznat. Jo, to asi jo, tady u nás bylo taky nádherně. Celý den fakt parádně. Jinak dneska už jsem koukal na čokoládovýho Mikuláše. Fakt už je dávají, jo.
22.9. to si děláš srandu, for, že to je příšerný. To je opravdu příšerný. No to si děláš ze mě srandu, že už fakt Mikulášové jsou takhle někde na skladě. A kde to bylo, v nějakém Kauflandu, nějakém Lidlu nebo v čem? U nás tuším, že v Kauflandu ještě nebyli, my jsme dneska byli. To je příšerný, ale for, že je opravdu hrůza 22.9. Takže hádanka, Warwolf je 14.12. Já jsem o 3 dny méně, kolik to je? No, takže 11.12. Čtvíťo, tak to bych tě vůbec netip. Na nějakýho prosincovýho pána. Mám se výbordelně. Na střední je to fajné. Dvoumetrový kode má skříňku dole. A není tam jídelná, ale jinak super střední. Jo, tak to je hlavní. To je hlavní, že se ti tam líbí, že se ti tam daří a tak. Takže máš skříňku dole, jo, tak buď rád vůbec, že tam máte skříňky. My jsme tam třeba skříňky neměli. Jsme měli takový divný komunistický síťový klece. Míčové se rodí v prosinci, jo, takhle. Tak to je jiná. Máma mi dnes z nějakého obchodu dovezla čokoládu, taky myslím, že čerta, ale chutnala dobře. Tak, hlavně, že jsi pochutnal. Ale teda, jestli už jsou fakt čertí a Mikuláši, tak to je příšerný. Mít výťu, tím víc Adidas. Anebo snad Amidas? První střelec, kterého znám, člověče, střelec, jo. To si ani neuvědomuji, tak jestli znám nějakýho střelce. Člověče, střelec mi taky nic nějak neříká. Vím, že znám docela dost vodnářů, ale střelců? Člověče, asi nevím. Pochybní jsou vodnáři. Budu se mě zrovna ptát tady. Nevím, vy asi moc neslyšíte, ale je to tak, jsou takový pochybný, takový velice svérázní. Můj strejda, takový ten žoviální, co šel si nakoupit, nebo co si šel koupit housky a vzal si přitom jakoby schoval svoji ruku takhle do rukávu a vystrčil z toho rukávu jenom takový to škrábadlo na záda, do kterého dal 50 korunů a takhle to tam podal tý paní, tak to je nevhodná. Tak asi takhle pochybní jsou. Já nevím, no, těžko říct, ale zažil jsem podobné kraviny u více rovodnářů, tak já nevím, jestli to je jako nějaká spojitost, nebo to je náhoda. Slyšíte, Joudal? No tak to je ideální, forže. Jestli aspoň trošku slyšíte, tak je to dobrý. Stávám v 5 ráno a koukám na Smira. Prosím tě, Koudmene. 5 ráno, jo. Kde to žiješ, že máte teďko 5 ráno? Kozoroch je má sestra. Dvojtečka O. Jo, Koudmene, Kozoroch. Věda. No, vidíte to. A já tady přitom taková váha. Musím stávat v 9. Protože já ani nevím, v kolik budu stávat. Ale asi taky budu stávat docela brzo. Když tak nad tím přemýšlím, tak v 9 musím být. Na místě. Znamená, abych ještě tak dejme tomu 20 minut předtím odjel. No, já se obávám, že já budu stávat tak kolem 7, no, po 7 chvíli. Kdyby svět používal správný horoskop, tak já s Vítěm jsme Hadonoši, protože 15.11. až 17.12. je Hadonoš s kterým horoskopu. No věda. Tak pro nás by se nic nezměnilo s Judelinkou. Já vstávám zítra v 6, protože mám závěrečné zkoušky. Ať se ti to podaří, Anubisku. Držím ti palce. Ať se to pořádně povede. Ahoj, Menixi. Ahoj, ahoj. Jsem také váha. No, vydá, tyjo. Takových vach tady najednou. A dej Ben taky, ty brďo. Ahoj, jsou hodný. Ahoj, to pořádně aspoň zváží. Ano, Bisku, doufám, že až se uvidíme, takže nám se pořádně pochlubí s výsledkem, že si to povede.
A tak. Páně, budu na tebe myslet, kolik to máš? Leberan, jo jo. To je pravda, no, to je pravda, to si pamatuju. Mě cesta do školy trvá 40 minut, musím se učesat, dojít s pejskem a dát si kafe. No, tak já naštěstí teda kafe si zdávat nemusím, ale taky mi trvá cesta docela nějakou dobu. Do práce pojedu přibližně nějak tak, počítám se současnou dopravní situací, tak těch 50 minut. A pak to budu mít ještě nějakých, řekněme, 20 minut úplně přímo na místo určení. Takže jdeme tu hodinu a čtvrt, že tam budu, no. Žádná sláva, forže je ryba. A já jsem rybář, no, to je prostě tak. Tak tě aspoň chytím, forže, co ty na to. Ahoj, Kikefeo, budíš vítána, ahoj. Tak co ty, jak se ti dneska daří? Doufám, že pěkně, musíme znova resetovat, jak to tak vypadá. Cesta se nám vůbec nenačítá takhle na té vodě. Tak a jede se dále. Proč si nedát kvalitní čajík? A nebo proč si vůbec něco dávat a nejet tak, aby si co nejdřív mohl spát? Co pak bajde? Ten Warwolf nezvládnul správně napsat tvou přezdívku. Gartolop ještidlo notu blinágroblit? I on jeden. Hrál jsem golfík, jej. Tak to jo, a jak se dařilo? Kolik jsi zvládla nějakých jamek na jednu? Nevím, jak moc je to složitý takhle v tadyhle tom golfíku, ale... Ale doufám, že se ti dařilo aspoň nějak hezky, že jsi to užila. Tak jo, jdeme dále. Hele, a tamhle ten převis můžeme schodit a tenhle ten taky. Podívejte na to, to bude úplně paráda. Uíí, to nebyl zas tak velký, tak skválně tenhle ten. Uíí, no ten taky nebyl zas tak velký. Nedá se svítit, musíme dál. Jak se daří vám všem? No, nám se daří parádně, Kefeo, mě teda aspoň dobře, velice dobře, co Judelince. A říká, že taktéž dobře a ostatním tady na streamu doufejme, že taky snad nějak, aspoň trošku dobře. Nemáme Discord na Nubisku, chodíme na TSko, takže tak. Discord ten jsme nikdy nějak úplně, mu jsme úplně nějak nikdy nepodlehli. Dřív, když to začínalo, tak nám to docela ubíralo šťávu. Jak je to teďko, to netuším, ale slyšel jsem, že stále je to nějakým způsobem trochu náročnější než TSko. Co se týče výkonu, tak nevím, jestli tomu věřit nebo nevěřit, ale jsme už docela zaběhlí takhle na zvyklí hlavně na to TSko, takže tak. All in one, říká se tomu tak? Je to tak, říká se tomu tak. Tamhle ti skeletoni mě úplně nějak nelákají, asi to vezmu spíš někde kolem. Nylenplayer.cze. Vítej, ahoj, ahoj, Nylene. Jak se máš dneska? Jak se ti daří takhle při večerních procházkách našich cestovatelských do Farlence ještě dál, jak to jde? Ty brďo, tamhle skeleton. Další skeleton a tentokrát mi dal dokonce už i ránu, rošťák jeden. Všichni mě tady zabíjejte, to víte, že jo? Bude ideální, když tady všichni se na mě teďko sesypete takhle večer. Přesně, to jsem si vždycky totiž přál. Teda vlastně kecam, nikdy jsem si to nepřál. Ani jednou jsem si to nepřál. Minimálně ne, takhle na této cestě. Discord jsme dřív měli. Ten jsem měl na starost já s Foržem. Ale pak lidi začali odcházet, tak se TKJK server zrušil. No on byl i nějaký Discord, jakože přímo, který jsem já zakládal, takhle jako co se týkalo právě TKJK. Nějaký takový jako oficiální. A ten neměl nějak tak na starost nikdo, pokud se nepletu. A ten jede dodnes, takže tak. Jediný co tak, že tam skoro nikdo nikdy nezajde. Minimálně já tam moc nechodím, ale
Tuším, že jsem poslední, kdo tam nějak tak byl, minimálně poslední, od koho tam byla zpráva daná. Takže tak, třeba bychom to někdy taky zase mohli obnovit, uvidíme. Hele, pavouku. Aspoň jsem se tady trošku chtěl krejt, víte? Doufám, že jste to pochopili, že úplně jsem nechtěl být zabitej creeperem. Že nejsou to úplně příjemný večerní zprávy, takhle tady bojovat s mobama. Kdo to kdy viděl? Co je to naučili zase jednou? Ta atentáty. Asi budu muset dát spousty jablíček. A zase žádná smrt. Ještě aby taky nějaká byla forže. A to už jsme až moc zdatní přece. Tak jo, a jde se dále. Byla to pěkná obrana. Nic lepšího mě nenapadlo, Kefeo. Vzhledem k tomu, že tam odtud bych asi úplně nevyskákal, a kdybych se snažil toho creepera zabít, tak bych ještě akorát já umřel. Tak jsem vymyslel radši to, že si tady budu takhle krejt a co víc vymyslet. Je to teď hraju nový modpack. A kudy já to vezmu, tady je spousta mobů, to se mi vůbec nelíbí. Nový modpack na MC RL Craft. RL Craft, jakože Real Life Craft? Nebo Railcraft? Co pak to značí tato značka RL? Takhle, vezmeme to trošku po stromech, jestli mě to tady teda úplně nějak dovolí aspoň chvilku jít. Moc dlouho teda mi to nevydrželo, ale chvíličku jsem tam aspoň takhle se mohl pohybovat. No, lepší jak nic. Vesmíre, Real Life Craft, je to dost hardcore. Jo? Prdio. Tak ať se ti tam daří. Je to nějaký hardcore, tak doufám, že tam nebudeš moc umírat a že se ti to hlavně bude pořádně bavit. Tak, hele, konečně takhle pěkně zase do voděnky. Tady bude snad trošičku klid. Nebudeš? Tak to je dobře. Je ti na řadě ta druhá, jo, písnička, jo. Je mi to jasný. Je mi to jasný, že už ti tam zase hraje. Představte si, že jsou tady takovýhle zlí pánové na nás. Já jsem docela překvapen, že až takovýhle zlosy novitosti se tady odehrávají. Já jsem fakt nespokojený s tím, co se to tady dneska objevuje na této cestě za zlý, jak se to jmenuje, okolnosti, to je to slovo, ale ne, tvoráci jsou tady, pak spadnu do jámy, spadnu tam kvůli tomu, že mi tam spadne krafťák, co nás ještě čeká, Jane mi utíká, no ale tak teďko tady zrovna není, takže si myslím, že utíkáš ty pro změnu, nebo že ji doháníš, aspoň když už nic jinýho. Takový ignor. No. To se nedá svítit. To se nedá svítit, Mirloule, ale vítám tě tady. Minimálně ti můžu říct, že tě tady rád vidím. Bohužel, vzhledem k tomu, že je tady noc a že je tady spousta mobů, tak jsem nebyl úplně schopnej tady si všimnout všech komentáriusů. Ale určitě pokud něco od vás nezvládnu plně přečíst a nezvládnu si toho všimnout zavčasu, tak to tam klidně hoďte po druhý nebo po třetí. Já si toho určitě někdy časem všimnu. Jediný co, tak mi to občas trvá nějakou delší dobu. Samozřejmě hoďte to tam znovu, pokud to není nějaká úplná kopičina, kterou třeba nečtu záměrně, že jo? Jsou nějaký kraviny, který tam občas někdo hodí a který jsou fakt vítomosti, který nemá smysl vůbec na ně reagovat. Třeba ani častokrát nejsou směřovaný na mě. Jak se máme? No, mám se parádně, děkuji za optání. Co pak ty? Já se mám dobře, hele, na to, že je neděle a že zítra je práce, tak jsem velice spokojený. Nějaký takovej. Docela se nám dneska dařilo na Tritonu zase pokročit a přiblížit se relativně o větší skoky k přechodu. Už tam zase chybí
o dost bodíků, který jsme měli takhle poznán menaný v deníčku míň, že? Takže úplně paráda. A celkově to jde hezky, bylo dneska pěkně, se mohli s Judlinkou jít pěkně projíst ven a taková milá neděle, abych tak řekl. A já si ty hodiny vynahradím na YouTube, jaj, tak to jo, Forže, tak to jo. Ale tak ještě, že to tam dáváme, viď? Nebo že to tam dávám takhle ty záznamy z tohohle toho. Celá to vypadá, že aspoň teda pro tebe, jestli to tam bude za to stát, tak... Takže aspoň pro někoho. Pokud teda mi tam na to nebude neustále někdo vznášet autorská práva, která tam mám zařízená od Adriana, takže... Takže zkrátka, pokud to nějak půjde. Jo, nádherná neděle a vítěz Magořil a postavil strašně moc věcí a chudák Smírek musí pořád psát kroniku a nestíhá. No, já bych neřekl ani, že nestíhám. Stíhám docela dobře. Teda bych to měl zase stíhat. Jsem tak slyšel, tak zítra jsem na relativně příjemným projektu v Praze, v práci. Takže to bude úplně super. Já bych měl mít možnost snad aspoň nějak tak se věnovat třeba i nějakým jiným věcem než jenom pracovním, že bych stihnout ještě i nějaký jiný věci si zařídit. A je tu někdo Pokémony? Ty se ještě hrají? Takže Pokémon Go? Ještě to nějak tak letí pořád ta vlna? Já to nikdy nehrál, takže to nemůžu nějak posoudit asi moc, ale to furt hraje. No nic, dneska vás už opustím, mějte se krásně a užijte si zbytek cesty a zase někdy ahoj. Ahoj, bajde, krásný dobrý večer. Pořádně si pochutnej, jestli si dáš ještě nějaký čaj, nebo si pořádně nějak vyleš, ať je ti lépe. A že se nejenom vyleš, ale i vyleč. A papa, ahoj. Já to hraju, fakt? Já jo? No vidíš to, takže to asi ještě pořád letí ta hra. Zajímavé, dobré vědět. Aspoň když někoho potkám, tak se nebudu divit, že dá Pokémony. Kámoš, fakt? Dva roky. Brďo. Hele, oslíci. Dobrý den, páni oslíci a malý oslíku. Jak se máte? Doufám, že hezky. Já taky. A jde se dále. Užijte si tady pobývání na jednom místě. Já si na vás určitě zase někdy vzpomenu, až najdu nějaký další z vás. Pokud se nepletu mimochodem, tak tadyhle to je vlastně už poslední den dnešní cesty, že ano? Prděl, takhle dneska, že bychom se zabydlili v Pirčovém lese? Poledne vidím 15 lidí u gymu. Jo, jakože vidíš 15 lidí, kteří hrajou Pokémon Go a někde tam chytají nějaký Pokémony, jestli to chápu, co? To je docela bujný, no. Za dva to bude 5 let, co hraju Minecraft, ty brďo. Jsem teda zase jednou položil vodu jak pořádný lajdák. To má jako bejt, tohleto. A proč jsem tu vodu vůbec nevzal? Já jsem ji teda vzal, ale... Dal jsem ji jenom pro svýho klienta zase z nějakého důvodu. Jsou mi ale... zlosinovitosti. Jdem spát, přišla moje sestra dřív a já už v neděli večer nemám náladu na poslouchání hvězdičkovitých hvězdiček. Tak to negratuluju, Milde. Tak pořádně se vyspi, hezky. Ať se ti zítra daří, ať ti to utíká pořádně a papá, ahoj. Toto 4 roky, co kupuju MC. To je pravda, protože to můžu potvrdit. A bych řekl, že možná klidně i přes 4 roky. Ale tak nakonec se nebudeme zabydlovat v Pirčovém lese, ale v bažinách. Taky zajímavé. Pokémon Go má nějakou tu hratelnost, ale nevím, kolik hráčů
A teď zase vyšla nová hra Nintendo Switch, na Nintendo Switch. Jo. Víš to, tak jsou ale věci, co se všechno děje. No to asi to hodně lidí baví, no. To vůbec vypadá se dřevem, nějaký bych klidně ještě pojal. Tak. Který, tak tenhle ten stromek třeba pokácíme, tenhle ten si myslím, že bude hezký. V bažinách nečeká smrt, forže. Nic takovýho, v bažinách už jsme dneska byli a dokonce jsme zvládli vyměnit krafták, si představ. Ve Vidžatce. Byla akce, panečku. Dnešní díl to je zase jednou nabitost sama, všema možnýma, bujnýma, těma, bujnýma, jak se to jmenuje, bujnýma situacema. V bažinách v real life craftu čeká smrt. No, tak tam bych věřil, že tomu tak skutečně bude. Tady naštěstí jsme jenom na normálním survivalu, takže tady snad takovýhle zlou novosti nebudou. No ale jak jsem to přeskákal, to nebylo zas tak špatný. Čekal jsem, že někde spadnu a normálně se to povedlo. Mě čeká na každém kroku. Věřím tomu, no. Věřím tomu, nikdy jsem to nehrál, já všeobecně jsem modpacky ani módy žádný nijak moc extra nikdy nevyhledával. Ale věřím tomu, že to bude dost složitá věc. Nějak vždycky stačila ta vanila. I v tom je takových věcí, které ještě nemám doteďka prozkoumaný, že se úplně nepotřebuju právě pouštět do nějakých modpacků. Každopádně je jasný, že je to určitě zase úplně o něčem jiným a že ta zábava tam je dost bujná a dost dostatečná. Anela Janej. Ja, to je ona. Nedoskočil jsem. Zkusil jsem tady doskočit na tu liánu, kdybyste to nepoznali. A nevyšlo mi to. Asi nejsem tak velký skokan, jak jsem čekal. Spíš to bude i tím, že nemám žádný žumbu půst. Nevím, jak dlouho hraju Minecraft, možná už 8 let? Já jsem to donedávna věděl, někde tady mám i cedulku dokonce, kdy jsem začal. A už jsem jí zase někde zašantročil. Mám jí tady někde napsanou. Víte, když tady mi dáte takhle chviličku, jak já zkusím tady něco najít. Hele, 8.6.2011 jsem si koupil Minecraft, od té doby ho mám oficiálně. A předtím jsem ho relativně nějakou delší dobu hrál na Varézu, takže si budeme povídat. Hraju už ho nějaký ten pátek. Minimálně od té doby, co jsem si ho koupil, tak to hraju nepřetržitě, takže jako docela dobré, no. Torrente existuje Guinnessův rekord, kdo došel nejdál, je to Kurt J. Mac a pokud vím, tak tam bude mít zapsaný nějaký přibližně 3 miliony bloků. Já jsem na 8 milionech, ale bohužel na ten rekord se z nějakého důvodu naposled v těch dobách, kdy jsem ještě cestoval pravidelně, tak se tam nedalo přihlásit a ten rekord navýšit. Nebyla tam prostě na to možnost. Byl to jeden z mála rekordů, který prostě nešli nijak přepsat z nějakého důvodu mě neznámýho. A tak. Takže oficiálně jsem nejdál já. Jsi byl Vares? No jasně, já jsem byl Vares docela dlouho. Já jsem neměl možnost, jakým způsobem ten Minecraft prostě si sehnat. Ale jakmile to potom šlo, tak za kebab a za stovku jsem to sehnal. Od jednoho kámoše, to bylo tak, že já jsem mu dal takhle ty coiny a on vzhledem k tomu, že měl kartu, tak mi to potom zakoupil. Takže tak. Já mi se zaseklo. Říkal jsem Torrentíku, že ano, že existuje rekord, kdo došel nejdál, je to Kurt J. Mac, který bude pravděpodobně přibližně někde na nějakých 3 milionech blocích. To takový ten druhý člověk, který jde do Farlands, ale nedá se na ten rekord přihlásit, nedá se zvýšit. Takže to byla moje odpověď.
abys byl nějak tak v obraze. Tak kam já se ale tady ubydlím? Sem do tadyhle toho místečka? To vypadá docela útulně, co myslíte? Že funguje to tak, že já jsem o něco dál než on. Přibližně dvakrát tolik. Musel vyměnit disk. Nevím kdo, nevím jak, ale je to možné, že někdo musel vyměnit někdy disk. Jsou tam draci, kteří dávají one shot. No, tak to nezní úplně příjemně. No, každopádně, dáma a páni, podívejte se, jak to vypadá se sluníčkem. Podívejte se, kolik je hodin, 22.05. Máme už skoro slunéčko zapadlé. Takže já vám moc děkuju za to, že jste tady na dnešní cestě pobyli. Vám všem, kteří jste na YouTube, tak doufám, že se zastavíte i někdy takhle na Twitch, protože po cestě se momentálně nekončí, jdeme se ještě podívat na chvíli na Triton, něco tam třeba ukutit a tak. Takže doufám, že i vy z vás, kteří jste na Twitchi, takže mi úplně nezmizíte, ale s vámi, YouTubeovými záznamníky, se loučím pro dnešek, přeju vám krásný, dobrý zbytek dne, dobrou noc případně a se tak nějak vám daří a vidíme se snad zase někdy v blízké době, třeba zítra, pozítří nebo tak někdy. Takže dáma a páni, dobrou noc vám přeju, dobrou chuť, ať se vám dří a papara papá. Ahoj. Ale já bych si rád lehnul, ale ono to moc nešlo. Dobrou noc a ahoj.